Tyhle lifehacky by neměly fungovat. Ale fungují. Jak to? To já sám nevím. Mojangy hold nevyzpytatelný. Tak se na ně pojďme podívat a odhalit je společně. Jo, a kdyby si chtěl, tak na léto ti doporučuji si objednat ninja kšiltovku. Nechytí aspoň úpal a budeš mít skvělou značku a staneš se tím součástí skvělé ninja rodinky. Komerčka.cz/CS/Hailové jsou první odkaz v popisku. Počkej, to jako mi chceš říct, že můžu mít rainbow blok v Minecraftu. Takže počkat, duhovej blok dostanu teda tak, že smíchám snad všechny šelkry dohromady. No dobrá, tak jo, tak pojďme zkusit. Červenej, žlutej, růžovej a modrej tam myslím byl. OK, teď teda pojďme zkusit ty šelkry dát do sebe. Vezmem si piston, k tomu redstone a šup tam s tím a dáme ho teda jako nějak sem. A tady je první kámen úrazu. Na Java edici nejdou posouvat Shulker boxy. A co teprve Bedrock edice? Mrkneme na ní. OK, dámy a pánové, má to být s takovýhlema Shulkrama. Nemá to být item, ale má to být blok. Ale bohužel to nefunguje ani tak. Dobrá, takže položíme si sem piston. Teďkon Shulker. Tady by měl být další Shulker. Tak schválně, zkusíme posunout Shulkrem. Paráda, funguje to. Teď musíme se posunout ještě o jedno a přebarvit. OK, tady to fakt funguje. Tak pojď. Šup tam s tím. Hej, jak to, že to takhle blbne, sakra? Jak sakra zamezit tomu, ať se nespawne? Co když ho třeba takhle obklíčíme? Přestane se třeba portovat dál? Tak schválně? Ne, oni se portnou prostě oba, to není možný, to si děláš srandu, ne? Já nevím, kde by to bylo možný, bylo by to možný třeba ve vodě, pod vodou, nebo já nevím, zkusíme to třeba pod vodou. A oni se tady udusí za chvíli. Ok, mám takový pocit, že to nepůjde, sakra. Dobré, a co když to zkusíme třeba někde, kde na to přímo budeme mít postavený jenom ten prostor? Pojďme schválně to zkusit. Tak hodíme sem jednoho šalkra, tady druhýho, tohle dáme na žluto, tohle třeba na modro, šup. Hele, proč to na chvíli to fungovalo a pak se zase portl někam do neznáma? Tady, ze spoda, to si děláš srandu, ne? OK, budeme muset ještě udělat jedno. A to, že sem budeme muset dát slevy, protože já si fakt jinak nedokážu představit, jak na to, sakra. Ne, oni se portlou teď zase tady, to si děláš srandu, ne? No nic, dáme sem tak, tak, tak. Šup tam s ním, jako on tam chvilku drží, ale pak prostě zmizne. No, to by snad už mohlo snad vyjít, ne? Tak ještě jednou, šup, hodíme žlutou, šup, funguje to, to není možný, tomu jsem nechtěl ani věřit, tak ty třem červený barvivo, červený, šup tam do tebe, hele a teď z druhé strany dáme takhle, kdo se portl, proč se portl pryč, to tady zase musím opáčkovat nebo co, aby se zdeportoval pryč, už další se portl pryč, no tak opáčkováno, tak snad už by to mohlo jít, takže červený šalkr, šup tam s ním. Teďkon, další šalkr, růžovej, další, šup. A dejme tomu, dámy a pánové, že máte rainbow. Dejme tomu, pojďme to uznat tohle, ne? Co vy na to? Pojďme to uznat, že to jako reálně fakt funguje a je to rainbow. Až teda na tu červenou, no blbou. Zkusíme teda ještě tu červenou. Červenou, šup tam s ním, tak, spavnu další, růžovou, šup tam s tím. OK, máme rainbow, která se takhle proměňuje a divně se buguje, jak můžete vidět. Je to hustý, fakt je to jako super. Schválně ještě můžeme zkusit tam třeba dát zelenou nebo něco. Tak bacha, šup, zelená, šup tam k ním. To už je úplně zmatek jako v tom, reálně. A když tomu přidáte ještě třeba černou nebo oranžovou, hnědou třeba, no hnědou tam můžeme dát, šup. Dáte tam hnědou k tomu ještě. Co si děláš srandu, kolik jich tam prostě je v sobě. No tak to je extrémně hustý, dámy a pánové. Máte rainbow shulker box, který takhle mění barvy, to je super boží. Ale teď můžete udělat jednu věc, můžete si vzít třeba nějaký trapdoor, třeba tenhle, a můžete to krásně obestavit. No a prosím, máte krásný duhovej shulker box. Budeš mít štěstí, teda jestli dáš odběr se zvonečkem a zaškrtneš si všechna upozornění, jinak ne. Teď tady mám menší kvíz, schválně jestli to zvládnete. Napište do komentáře vaši odpověď nebo tip na otázku, funguje tenhle lifehack, ano nebo ne. Správným komentářům budu dávat srdíčka. No a pojďme si to zkusit, máme tady čestku, vezmem si vodu, šup, čestka, tohle to funguje. No a dej si sem spawnem creepera, pane creeper. Jo, a můžete vidět, že to jako reálně funguje, i kdybych si stoupil tady, tak prostě to funguje, nerozbitná čestka, to je prostě roko tohle. No, a je to, nemusíte nic řešit a jste úplně v pohodě, a hlavně, když ten creeper bouchne na té vodě,
Ani vám to moc neubere. Easy peasy, co? To si ze mě děláš srandu, ne? Tady ten týpek si myslí, že jsme úplně hloupí. No, nebo... ne? Co když to fakt funguje? Pojďme to zkusit. Takže pro jistotu to uděláme úplně všechno jako on. Vezmeme si tohle, irony, uděláme si z toho kaldron, k sobě si dáme i diamanty, teďkon vezmeme vodu, šup tam s tím, dáme si třeba survival, hodíme tam diamanty a budeme čekat 10 vteřin. Tak jo, připravil jsem se tady pro to magma, i tady, jdeme vyndat diamanty, OK, a jdeme to zkusit, takže 3, 2, 1, OK. No, třeba to tam má být fakt jenom přímo 10 vteřin, tak schválně, hodíme to tam a jdeme odpočítávat. Tak, vylezl jsem, mám teda 60 diamantů a šup, šup, šup. Šup, WTF. Ten týpek mě vážně, vážně vytrolil. A zajímá vás, jak to ten týpek udělal. Jsou tady dvě varianty. Buď to data pack, nebo resource pack. A já vám tady dneska ukážu resource pack. OK, je tady menší problém. A to ten, že já tady teď nemám žádný resource pack, který by měl v sobě netherite. Každopádně změníte texturu netherite na diamond. A jak můžete vidět, funguje to. Tak se tam představte třeba místo toho diamantu. OK, tady to mě zajímá, něco podobného jsem myslím už dělal i v minulosti, ale už si na to vůbec nepamatuju. Takže to pojďme zkusit. Máme axolotly a musíme si teda vzít lead. Tak, OK, naspawnujeme si sem několik axolotlů, chytneme je všechny na lead, ten dáme sem. A teď můžete vidět, že běhají tak jako jak se jim zachce. No a teď, když jim dáte speed potion, tak by se údajně měli hejbat jedním směrem. Tak schválně, ukáž. Jako není to tak hezký kolečko, jako to bylo v tom videu, ale vypadá to, že mají už aspoň nějaký ten princip, podle kterého běhají. Takže jo, tohle to fakt funguje. Super command, co? A víte, co na tom bolí nejvíc? To, že ho tam neukázali. Sakra. No nic, pojďme na to společně přijít. Budeme potřebovat teda command block. A teď můžu začít divy. Tak, tady dáme repeat a always active, ať se nám to furt opakuje a furt je to aktivní. Tak, a jdeme na to. Tak, a začneme s execute player, protože chcem na nás. Teď tady dáme zas a znova vlnovka, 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 což znamená, že to vlastně bude na našem místě. Summon TNT. No a teďka musíme nějak vymyslet, jak na to, aby to bylo přesně tam, kam se podíváme. OK, už jsem na to snad přišel. Pojďme tam teda zkusit dát takhle tři střechy. A sem dáme číslo 20, což vlastně dá 20 bloků od nás. Tak schválně, máme všechno a ukáž. Hele, for real, to funguje, to si děláš srandu. OK, a to bude asi můj počítač hodně bolet za chvilku. No, každopádně. Dobrá zpráva je, že když se vy vzdálíte nějakou tu část od toho TNTčka, tak už ten komand nefunguje, díky bohu. No ale jakmile se tam vrátíte, tak můžete zase rozbombardovat úplně celý svět a váš počítač to ani nemusí dát. Tak se rovnou můžete hrát hada, ne? Jako bylo dřív na Nokii. Ty kráso, akorát tady asi je úplně jedno, když někam narazíte, protože tady uděláte doslova díru do světa. OK, já už musím končit, protože to by můj počítač nepřežil tohle. A kde jste tady vzali blesky, sakra? Musím rychle zničit ten komand blok do toho. Ha! A je po srandě. A sakra, on je nezničitelný. No, on už tady jako vůbec není. Co to se... My jsme zabugovali hru. My jsme extrémně zabugovali hru. Co to je tohleto? A sakra. Dámy a pánové, baví vás videa Minecraft, ale když šlápnu na něco, zemřu. V tom případě je tady ten livek přímo pro vás. Pojďme si ukázat, jak na to a jestli to doopravdy funguje. Takže, budeme zase přát command block. Ten, když máme, tak dáme repeat always active a jdeme psát. A napíšeme se
execute. Zavináč A. Teď budete zase potřebovat ty vlnovky. Vlnovka. Detect. Vlnovka. Minus 1. A vlnovka. Water. 0. Kill. Zavináč S. OK. Tohle by údajně měl být komand, který by měl fungovat. Tak schválně jo. Dáme game mode. Survival. No a pojďme to teda zkusit. Command block by měl fungovat. A já se jdu koupat. No, ono to fakt funguje, hustý, wow. Dámy a pánové, chtěli byste, abych podobný shorts video natočil i já? Dejte like a dejte mě do komentářů. OK, takže reálně teďkon si můžu zkusit challenge. Počkej, já to nemůžu ale ani přeskakovat přes vodu. What? A můžu aspoň na tu vodu stavět. Jo a ještě vám doporučuju, dejte si game rule, command block output false, protože jinak je to fakt blbý. OK, když projdu, cože? To je ale extrémní, dámy a pánové, protože vy se nemůžete přiblížit vůbec, ale vůbec k té vodě. Asi v okruhu dvou bloků, typuju. Tak schválně, teď už projdu nebo ne? Tady projdu. OK, prošel jsem. Není možný. OK, je to teda extrémně zajímavý. OK, když budu držet shift a budu chtít jít takhle nad vodu, tak jsem mrtvej. Wow. OK, mít jinak zabarvený campfiry, to jsem vždycky chtěl, tak pojďme na to. Takže campfire, úplně obyčejný a teď jakoukoliv vlnu, jo, tak schválně. Bílá vlna by teda měla být asi klasika. Yes, je to tak, to má být úplná klasika. Tak jakou zkusíme teď? Zkusíme černou, UK? Jo, tak černá asi nic. Tak pojďme zkusit modrou třeba. A šup! Teď to nefunguje. Jo, vlastně jako modrou můžu mít tady, takže by to šlo lehce nafejkovat, jo, ale zkusíme jinou teda ještě dobrá. Zkusíme růžovou. Hele, šup a šup, nefunguje to. Napálili mě. Tak strašně jsem chtěla, aby to fungovalo, že jsem strávil dalších 10 hodin hledáním různých tutoriálů, jak na to. No a pak jsem našel tohle TikTok video. OK, dáme pane, mě vůbec nenapadlo jít na Bedrock edici, tak schválně, tady už by to snad mohlo fungovat. Tam byl sice trošičku jiný tutoriál, ale uděláme to teda podle něj. Takže, vezmeme si campfire a údajně bude stačit, když se sem barvivo a normálně to tím obarvíme. Tak jo, zelená teda nebude, zkusíme tu černou, tak schválně, proč to nefunguje? To mi chci říct, že jsem byl zase nachytaný, takže mi chci říct, že i tohle to byla lež. Jak to vlastně udělali? Odpověď asi je datapack. No a potom tam museli použít více do takhle command bloků, do kterých do jednoho napsali. Ať to aktivuje ten command blok, když kliknou tím barvivem na tohleto. Mohl to být i resource pack s tím, že ale tady ten soul byl vlastně předělaný do té určitý barvy. No, další byl ten, ať se to vlastně změní. A ten třetí, ten sloužil k zakrytí příkazů. No a potom z toho vzniklo to, co z toho vzniklo. To jsou šmejdi, co?